Dobrý. Tak Fraps běží, kluci. Takže tohle to je druhá bitva. Je to tak? Jo, jo. A to trapne ticho, že? Ano, zase trapne ticho. A v bitvě se opět účastníme 067 Bok. Cable.cz a CZ Eladík. Jo, tak vás vítáme a jdeme na to. Snad se nebude porouchaný zvuk, teda doufám, protože to se bojím nejvíc. Minule mě to pozlobilo. Tak jo. Jdu rychle na ten kopec, kucí. Kavalérie mám tři prdele a jdeme se podívat na nepřátelskou armádu. Hele, oni tam kempujou. Buď jsou to pošuci, anebo nevím. Ale ten jeden amík tam nemá žádnou jednotku. No, on má besak jenom snipery, já mám jako... Jo. Ty vole, počkej. To je nějaký panic bez hranic. Ale tak sváně, vidíte někdo nějaký dělo? Já zatím ne, ty kráso, že by se dodržovali pravidla. Zvláštní. Co jo, no. To je fakt se drží pod kopcem. To jsou kozlové. No ty jo, teď to tady bude zase dlouho trvat, ty než se... Viděli jste o víkendu ráno Hanu Montanu v telce? Ty vádo, jasně. Ta to umí rozjet. To je ono. Ne, včera dávali Laru Croft, ty krásy, to byla řežba. Ty vole, jak já na telku nekoukám, tak já se úplně mimo a vůbec nevím. Ale ne, koukal jsem na to, počkej, co to dávali, ty vole. Na to jsem to koukal. Razy ptáky losku taky. Ne, to bylo večer, ty krásy, co to bylo. No vidíš, už si nepamatuju. Rychle prachy. Rychle zběsile. O takhle. Jo, tak autíčka. Které nepatří jemu, dívej na něj. To je, oni tam vážně stojí. To já si říkám, jakože přesunu tu kavalérii na levou stranu. Hádám, že to je ladík. Ne. Kýbl. Prikýbl. Ne, já jsem na pravý straně. Laker, no já ne, víš co. Já přemýšlím na kéře, že toho, že bych ti tam poslal kavalérii. Ano. Vzhledem tomu, že jí mám mrdelec moc a zkusit to tam převálcovat. Já bych se taky mohl poslat pár trošičku. Holky, hned přijdu, někdo zvoní jak Glíňák. Což to? Někdo zvoní. Jo, takhle. Jo, a on tam nechá armádu a to jde. No a podívej se, kde jsou ty odstřelovači. Ron Cypherman a ty myslím, že už ho budou mít pomalu rozstřelené, nemají? Ne, ne. Má tady Ron Cypherman, kdyby ho teďka začal odstřelovat, tak uděláme nic. No. To ano. Ale docela je plus, tyjo, že se tam zasekli. Počkej, ale myslím si, že všichni jdou do mě. Jo, zase do tebe. Ne, nikdo k tobě nejde. Všichni už sedou na tebe, jsi jim ukradenej evidentně. Ne, tady se... No tady už mám stejně ty ostřelovače. No, tady mě ta... u mě taky, to je... Jednotka. To je, ale ty, než tam dojdou, ty budou morbidně unavený. Jsem tu holky. Nazdar. Čau holko. No čau holko. Hele, máš tam Long Rifleman, tak si na ně dej pozor. Určitě není problém. Určitě není problém. A tady na mě se tady taky stahujou. To mě zajímá, co chtějí udělat. Mají tady položený spajky. Hustý. Zkus mu napsat, o co mu jde. What the f... What the fuck? Jo, mi už to taky staví, no. No aspoň máme více času se tady u toho kopce trošičku to... Zahřát. To jo, no. Ojojoj, you big guy, zajček můj. Tak já se aspoň prohlídu ty jednotky, protože já jsem je snad ještě neviděl. Jo, tady mám ty černochy, ty plánu stejně do první linie. Tak to je trošičku rasistický. Jasný, bylo to trošku rasistický, ale oni jdou do první líny hlavně kvůli tomu, že to jsou levný a slabší šmucky. Jo. A potom já tady mám nějaký, hele, Skinny Warriors. Ne, oni se jmenou... Skinny Warriors. Sigik, já to nevím vyslovit jako S-I-K-H, ale prostě to mi připomíná Skinny Warriors, takže tady mám Skinny Warriors. Ty kráso, Hindu Warriors, no ty vole, to je barevný, ty. Co to máš za armádu? Ty vole, černochy, skíny, ty vole, nevybereš si.
život je barevný. To asi jo, to jo. U mě už tady její snipe. Už to do mě šije. Tak kluci, jestli prohráme, no tak jako fuck, jako... Tyve, tady to snad už ne. Jestli to prohráme, tak to smaž zase. No jako já tu hru smažu, že jo, jako co si mě. Odporučím dvě svoje kavalérní jednotky. A moje ještě nedostřelej. Dajme si ho Long Rifleman dostřelí. Jo, dostřelí, tak já se musím přesunout. Čekajte, hned přijdu. Já tady mám mrtě armády a vůbec nevím, kam jí mám postavit. Ty vajtek. Pokud nechceš tam hodit pár jednotek. Kdo já? No. To sem hodím do lesa, ty horci. Klidně. To je sere mě s těma Long Riflemen. Nevím, co s ním mám dělat, s hajzlem. Ten amík u mě se tam ukempuje. Jsem tam staví kuly. Koukám. Do háje, zase jsou tady zakempený. Já to udělám trošičku, tyhle ty jednotky, pošlu trošičku. To. Já ti hodím sem pár jednotek, aby podporovali tu kavalérii trochu. Tu tvojí na tý, u mě. Jo, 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 skoukám. Že já tam právě chci, já bych tam chtěl hrozně rád projet, ale on tam má infantry a má tam bodáky, viď? Takže tam tudy neprojedu. Jak si vede Laker? Cože? To? Jak si vedeš? Jo, dobře. Jo, tady už se to šije. Střílí mi po jízdě, kurník šopa. Stáhnu ji za tvojí pěchotu. Tak já zatím asi nebudu postupovat dolů na toho amíka, to je blbost. Zatím počkám tady na kopci. Jsem tady docela dobře ukempenej. Ne! Nevím, jestli by sem... Počkej. Ty asi moc nemáš těch střeleckých jednotek, co boku? Ne. Čak, já tady mám docela hodně u tebe, těch jednotek. Se jako na přeskupení. Ty vole, vypadá to blbě, že můj plán asi ztroskotá. To je ano, ty indové. Tak indové, divíte se, co oni mají dobré. Možná tak milionářská trče, nic víc. Cože? Co indové mají tak dobrého, možná tak milionářská trče. Oni mají ty pobudy tyhle, ty střelce, akorát jinak amíci, ty jsou úplně... Tak ty indové možná nebyly úplně dobrý nápad.
postupuje k tobě, ty s tím mám. S řadovou pěchotou, já pošlu k tobě jednu řadovou pěchotu. Jo, super. A teď už to, teď už jí stavuje. Někdo odchází. Jo. Plus pro nás, kompě na nejnižší obtížnost. Dobře ty. Jo, postupuje s těma prevítama do mě. Už pálí do mě. Jo, pálí do mě, já musím do něj. Já ho zdemoluju. Bastard jednoho. A ne, moji indové už se tady prokousávají. Jo. Já jdu do těch jeho s těma dlouhýma puškama. Oni by mě tady zkusili. Jo, tamhle kdybys to vyčistil, to by bylo super. No už tam taky posílám. Tyve, ale to, já mám tam takovou neskutečnou salu, to nemůže vydržet. Tak palta. A on vstupuje, no pořád se má dostřel. Je, už dostává. Jo, super. Co, Lakere, jak seš na tom? Já na pohodu. To je dobře. Já se taky přeskupím, trošičku tady. Tady mám krapet problémy. Jo, ten Amík se přeskupuje. Co to bylo? Co? Nevím. To je, teďka mi tam vyjíždí kavalérii, hajzo. To nemám kudy v oběd. Třeba všechny rezervy, ty bláho. Teďka jdu do toho slonem. Snad tam udělá bordel. Já sjíždím s ním do toho, z toho lesa. Jdu do toho lesa. Ten můj Amík se stahuje k vám. No, já mám tady úplně na pravý straně ještě docela hodně velkou armádu. Tak v pohodě. Cool, to je dobře. Jo, my teď skoro tady je Amícká. Zda střílejte do ní, kurde. Víš, že máš tam Amíckou jízdu? Vím o tom. Ty vole, moji sloni nic moc teda. Tak ty vole, tak to byla možná chyba. Generál mi lehnul popelem. Bacha, ten Amík se spojuje s tím. Já zaútočím na něj tady. Tyhle ty pošlu na tu jeho podělanou kavalérii. O, tyhle to jsou taky možná nějak... jsem... My general has died. Ječte vy, kur... Nebudu zprostej, ale chtěl bych být. Bátra, se pořád někdo odpluje, nebo co? Jenom nějaký lagy, asi. No a mě se to taky to ti zaseklo. Ty vole, ten Amík ale ke mně postupuje docela dost rychle, hajzo. Já se rychle pokusím vykleštit toho podělanýho Amíka u mě. On teď tam dělá úplně takový... A bacha na zada, od mé strany. Já vím, no. Vidím to. Já nemám proč, že už žádnou významení. Dík, ty varo, on jich tady má docela hodně. Neměl by sem s nima jít asi na bodáky, co? To vypadá zajímavě.
Tve, já... proč mi ta jízda ustupuje? Šmucky nic nevydržej. Teďka mi tam byl generál. Vladík, tvoje levé křídlo, ty dvě řadové pěchoty, pošli to tam pokoví. To jo, no, ještě tamhle máš nahoře řadovou pěchotu jedny gardy. Jo, tady vidím. Ti to tam posílám, do nich. Co to je? Nizámové, co to je? Pěchota, útok. To vypadá jako nepřítel. A on je to nepřítel. No, tak roztahni se. Ale toho Amika ho mám tady pěkně obklíčenýho. Rychle! Formaci Square for Formation, jelaj! Ty bláho, to vypadá... Já nejspíš vás asi poměrně rychle opustím z bitvy, protože... To vypadá, že já to tady budu mít hodně na těsno, jestli vůbec. Jo, ten Amix stahuje celou armádu ke mně, teď mám šanci. Jany Amika vykleštit. Výborně, zkus ho napadnout ze zadu, jak tam máš ty Brity, super. To by mělo fungovat, tak. Zbýváme ještě něco, tady ta kavalérie. Vokus, když tak chcem, pojď stáhnout ke mně. Já si myslím, že jak tady je teďka ten, jak je tady teďka ladík, pozor, to britskou infantérii, zkusí tam roztáhnout, vidíš jí tam? Kde jde? Tady u těch Američanů, u mě jakoby, oni ti furt postupujou dolů. Jo. Už tě zaměřuje. Ty vole. Jo, tady vidíme. No, nevím, má jdu do něj na nože, tady mi nic jiného nezbývá. Víš, tyhle, co to zase je? Ale děláme mu tam slušný bordel aspoň. A už mi to tady začíná trošku ustupovat. Jo, ten Amík taky na mém křídle, jak jsem ho obklíčil, už taky docela hodně ustupuje. Tak kde mají kavalérii? Rozprašte to. Jo, výborně, ty seš tam v melee blobu. Tak, do hajzlu mě ustupujou ty jednotky. Oni mají granátníky? Jo, má. To ale teďka zasypal podle mě víc svoje než ty moje. Ty už skoro nemají munici. Ty vole, máš dost té lehké pěchoty. Jo, ale solidně ho tady obklíčuju. Koukám, no. Ladíku, na levým tvým křidlem máš ještě gardu. Počni to tam za zdolu. Do, hej. Na levém. Jo, tady. Tak koukám, že tady ta otomanská strategie není nic moc, ty Long Riflemen dělají hodně. Musím říct teda, jsem teda překvapený. To jo, no, ale kdyby jsme měli, víš co, všechny střelecký, tak to by bylo docela hodně rychlý. To jo, no, naštěstí koukám, že Vaker už je tady. Tak já stáhnu svoje jednotky, no svoje jednotky, svoji jednotku, teda. A nechám zbytek v zásadě na Lakerovi, protože už tady nemám skoro s čím operovat, tak ať aspoň mám jednu jednotku, s kterou můžu použít. Jo, já ti tam jdu pomoct s těma. S tou gardou jednou. OK. Tak ale měli by začít, tady je mají úplně perfektně zamířený ty vole. Se přeskupujou. Colter!
docela dost unavené jednotky. No, já si říkám, že tentokrát budu, že nebudu mít vůbec žádný killy tady v té bitvě, protože koukám, že... Tady dost jednotek ještě je to Sopenzaka. Jo, koukám, že tady Američané už skoro prohráli u Ladika. No a u mě tady jsou zasypaný. Tak začínej pomalu posílat to na střed. Já vím, taky už tam posílám. Já taky. Ta jedna jednotka těch skinů, mušketýrů. Šu nahoru. Ou, co to? On má granátníky, bastard. Dobrý melee jednotky, no. Tak granátníci byli vždycky dobrý. No, tak granátníci v zásadě podle mě jsou jenom jako na melee, víš co? No, mě to už ustouplo tady. Koukám, no. Bude víc. No nic, posílám tady ještě jednu proti nim. Já tady jde na bodáky, ale už tam řadím svoje skíny a za chvilku začnou pálit. Hlavně abych netrefil ty tvoje line infantry. No, se obávám, že trefím. Američan brutálně ustupuje. Tam by ho chtělo něčím zaklesnout. To je Američan tady posílá tu. Koukám, Američan je pomalu ztracený. Jaký Američan? No oba dva, ale... Ten u tebe asi nejvíc, no. Teďka se ti tam pokouší napadnout tu jednu line infantry, no. Tady, když ta to tam udrží... Kde? Jo, to by měla. To je garda, dobrá. Ne, line infantry to je jenom. Kde? Na tvým levém křídle. Úplně, vidíš tam ty jednotky a my jsme hnedka v to... Grenadierens. No, ty mě už se jíří. Rychle, aspoň je tyhle, pobejte na bodáky, rychle. Ale tak tam roztáhni Constream Guards. Máš je to tam připravený, přesto se nedostane. Já tady operuju s tou svojí jednou jednotkou. Jo, počkej, oni neustoupili, jdou do těch granátníků zatím. Docela dost dobře. Super. Já tady se svou jednou jednotkou se pokusím obchvat. Hej, oni ještě vůbec ani. Jo, už jim to trošičku hapruje. Ale stejnak ta grafika je super. Je, ten Empire se mi hodně líbí. Jo, tady už se to celý složilo u mě. Koukám, no, snaží se proprchnout tam tím, ale... Tak já tam mám v záloze ještě vůbec nepoužitou kavalerii, tady jdu do něj. No hlavně ti to tady drží ještě Comstream Guards, takže... Chce pushovat co nejvíc, co to jde teďka. No, já teď tam jedu všechny přes... Tak on je má v jednom melee, on je má v jednom blobu. Já teď ho jdu krásně a padnu z boku s těma, jak tam. Tady je z dole, jakoby. To je, já tady mám přímo gardy. Ty do mě vystřelej, já přijdu o svoji pěchotu. US Marines, no tak to ne. Ta hlavní US za... Marines. No. Mariňáci. Čau. Čau. Je to bambino malé. Čau. Ty vole, já jsem se taky lehce seděl. No já taky, já jsem chvilku nevěděl o co go. Nějaký šumění. Nějaký šumění a najednou... Jo, ale tak ty State Marines ty tady dostávaj. Ještě to nizámama tam pálím, sice napadly tu ty riflemeny, ale... Hele, že by někdo vyskočil z bitvy? Jo. Jo. To byl ten tvůj, ne? Asi jo. Ne. To ten, co byl u mě. Jo. O čo hráte? Empire hrajeme. Moment, no. Ale že jako že 2 versus 2 nebo 3 versus 3? 3 versus 3. Potom se k vám připojím, hej? Okej.
To je, jestli mi probouraj tu jednu jednotku, chraňte moji jednotku. Já se snažím, teď tam všechny přesouvám. A tak jako to jsou ty moje, jak se jmenujou? Skyni. Ne, on tam nemá ty. Skyni a jsou to jenom proti lehký pěchotě a jsou to otomani, nebo jakoby v zásadě... Jo, já to teď tam probourám tou, kavalerii. Hej, oni se držej! Běžte tam do toho, já nechci ztratit svoji poslední jednotku, ať to vydrží do konce boje. Jo, hele, držej se, jich 17. Přichází lakérová infanterie, light infantry a ustupuje to a jdou, jo. Hell yeah. Hell yeah, baby. GG, všichni vyskočili z bitvy. Tak tohle byla zajímavá bitva. To jo, no. Dostal jsem Marshall Uhu, nebo co to je? Já jsem taky něco dostal. Ten stoupenek udělal největší ztraty. Tak já se podívám, jako mě zajímá, co moje jednotky nadělali. Ale jo, jako jo, něco nadělali. Já jsem taky dostal. Čistokrevnost. Čistokrevnost. Jo. Ta parada, ta idze.